Čau, se dělá vlastně u dalšího videa a tentokrát tady máme další díl z Dreamcraftu dvojky a je tady se mnou dneska skeletoná športy v obrovské. Čus! A já mám takovou krásnou headku, kterou jsme teď momentálně získali v tom dungeonu, jak jsme byli v tom prvním díle. Děkuju. Ano, a samozřejmě získali jsme tam portal gany. Já mám tuhle tu krásnou s tou bramborou a portima s tím bakerem. To jsme prostě získali tam v tom dungeonu, já jsem tam prohledával česky a všechno jsem to tam našel. Koukal jsem nahoru. Dneska, no jsem se ravizil, jak dlouho se tam dostaneš. Dneska speciální takový díl, úplně strašně se na to oba dva těšíme. Vycraftili jsme si takzvaný communicator. Ale vycraftil jsem to celý jsem to hledal. Jo. Ne, samozřejmě Vendali to tady scháněl a všechno možný a našel dvě portálgany, což je úplně top. A máme tady ten communicator. Co je ten communicator? To je věc, přes kterou se můžeme dostat na další planetu! Jo! A dá se s tím nakupovat věci. Taky, to je vedlejší. Jo. Takže jo, ťukni na to, pravím. Počkej, já budu tohle. Pravím na to ťukni a dej comlink. Co mám dát? Comlink. Počkej, klikám. Comlink, ano. No, a tam máš freelance pilot. Za 500 kreditů zavoláme si nějakýho cápka, který nás přehodí. Tak okej, kontakt. Čumadý! Oho! Máme dva? No. Protože každý má svýho, že jo. Tak počkej, pravím na něj ťukni a máš tam Tatooine. Tak jo, ťukni na to a travel. Za 1000 kreditů. 3, 2, 1, teď! Já už tam jsem. Já tam ještě nejsem, ale... Tak portneš mě nebo ne? Oh, už je... Ty kráso, jsme tady! Čus! Tatooine, ty kráso! Wow! Kam vidíš ty malinkatý sápky? No, já jsem... Sakra, ne! Vidíš ty malý sápky? No. To jsou ty Jaffové, nebo Javové, já to už říkám Jaffové, já nevím. Jasně, to jsou na to, jak kradou ty droidy. No, asi, zaboj, já ho chci mít, já chci být ten malý Java. Tak já taky jedno zabiju. A tamhle je novej to Jedi, kámo, pojď se podívat, to je novej Jedi tady. Dva Jediové! Co to je, koukej tamhle v dálce, to jak to lítá? Tady to? Vidíš, jak to lítá, co to je? To je ten, jak prodával ten hyperpohon do toho, ne? No ne, to jak byl u něj otrok ten Anakin, že jo? No jasný, to bylo, jak on mu ukradl tu loď, ne? Já budu von. Počkej, koukej se. Koukej na to. LOL. Hej, o toho, proč jich nevidím úplně, že mají hlavy do... What? Já nevím, kam to je ústý. Ty se bugujou. A tady, koukej na toho Jedi je tady. Ukáž. Tady ten Jedi nějaký to je... What? Ne, to je civilian. Tady to. Toho chci taky. Dobrý, zabil jsem ho. A tady ten Jedi, to je ten Jedi, přesně tady... Hele, tady je truhla. A v ní úplně nic. Nic tam není? Ne. A proč tady něco peče? Nic se nepeče. Ty kráso, ale tohle to je prostě město na Tatooineu. Wow! Hele, já bych šel tamhle to vypadá kranice nebo něco. Nebo nahoře, nebo je to obrovský? Nebo je něco nahoře? Tamhle dál, když jdeš rovně. Ok, jdeme to tady pořádně prohledat, protože... Wow, prostě. Teď nějaký modrý cápek ještě, taky si Počkej! To je nějaká holka, hej, já ji chci. Kámo, pojď sem. No. Počkat, what the fuck. Je to asi nějaký černý. A jak to můžu přepnout? What? Jak to můžu přepnout? Co pak přepnout? Hej lol, co to je? Co tam máš? A dobrý, tak já budu teda normální, okej. Nějak bugujou, no to je jedno, čum. Ukaž to, nějaký cápek tamhle, ne? Ukaž ho! Koukni! To je civilian? Taky civilian, nějaký cápek. Už není. Ne, já ho chci! Kdo má? Já nevím, ale já vůbec nevím. Hej, tady jsou nějaký čestky. Nic. Ale ty lidi jsou totálně chudý. Asi tak, no. Kam teď? Ty krása, hej, tamhle nějaký palác tam u tebe, vidíš to tam? Jaký palác? Kde? Kde se tady, no před tebou. Tady to? No. Aha, palác. Takový menší, nebo takový barác. Baráček takový menší, okej, no. Hej, ale tady určitě něco musí být, něco speciálního, tady jak... Potřebuji jídlo. Co to je, pojď sem. No.
Oh. To je loď, kámo! Jo? To je, no ne, jako v úzovkách postavená loď. Počkej, já to vyřeším. Na 100% že v ní něco bude, to je taková ta loď, jaký měl Jabba the Hutt. Já tam jdu už. Počkej, já se teleportnu. Porty, tak. To je ona, kámo, to je taková ta loď toho Jabby. Nic tam není. Ale to je hustý. Hele, tady nějaký tábor, nějakých uprchlíků. No, hej, jdeme se tam podívat. A co by mě zajímalo, co je tady v těch věžích? Co? To jsou píseční lidi! No, no, nazvej, to skenové, kámo, jdem po nich, pojď. A mají nějaký česty, mají tady, mají česta. Nic. Aha, jsem mohl čekat, jo. Jo, na Tatooineu jsou fakt strašně ty lidi chudí, ty jo. Po co pát schválený do té věže? Tak jo. A sakat najím, protože to už jako mám hlad. Já taky, já jsem si vzal sněhý maso a skáču. Skáču. Pojď. Už je, tady už nejde. Víš ty co, já si to dole prokopu. Ježiš, fuck. This shit. To tady je? Je v tom co? Něco, nebo není tomu, to je jenom písek? Co? Já jsem vevnitř jakoby, to je dutý. Tam nic není, hele, tam skákat nemusíme. Tak počkej, to taky chci vidět. Aha, tak nahoře to je taky. Hele, tamhle mě zajímá, co bude. Kde? Tamhle je taková ta větší věž. Teďko, jak jsi vyšel nahoru, tak když koukneš rovně. Tady ta? No, tam jak jdeš. Okej, jdu se tam kouknout, ty kráso. Já nevím, ale jsem vlastně strašný fanoušek do Star Wars a tohle mě fakt jako... No, jak se tady objevil najednou tu Falkanou? Okej, jak se dostaneme, schválně to tady prokopu zase. Možná něco bude nahoře, protože tady tohle dutý není. Nevím. Schválně, já si postavím teda tím s tím tvým stylem to tady postavím. Už tam jsem skoro. A prosím tě. Fakt. Tak pojď. Ty, já to úplně pořeším teďkon. Jak? Musím, dám tohle. Až tady budu padat, tak si rychle dám blok pod sebe, sleduj. Ale jsem nahoře a nic tu není. Totálně nic, ale máš tady nádherný rozhled. Wow. Ale tak jo, zavoláme si zase ty uprchlíky. Mohli bychom. Možná, no počkej, tak já se ještě zkusím podívat tamhle. A dá se někam jinam cestovat? Já myslím, že by se mělo dát, ale nevím. Tady prostě nic není, postele tady jsou. Pojď, hop. Co to je? Sandrock, kámo, to je nějaký novej typ, jakoby... Hele, počkej, jsem si uvědomil, že tady ty antény jsou z Ironu. My jsme mohli nabrat. Iron bloků, no. Počkej, tady to beru nějaký Sandrock, kam k čemu? Ale tak to? já se už zavolat zpátky do šule. A co je ten virtual shop? Ten virtual shop, z toho si budeme moct kupovat nějaký ty, vehikly. A co je ten home? Welcome master? Jako podle mě můžeš se dostat jakože domů. To je nic. Hele, víc. Tak já si zavám pilota. A tak počkej, tak já ho využiju jako by s tebou. To je tady. To pilote a poletíme na zem. Kde seš? Počkej. Zůstaň tam. Aha, já nemám prachy. Nemáš prachy, jo? Ne. Špatný, já jo? Já ne! Já mám prachy, tak počkej, si můžeš portnout třeba na mě, to by jediná možnost byla. No. Tak počkej, já se portnu, to za 1000 kreditů, Ježiši Kriste. OK, downloading terén. Dobrý, jsem doma. Teď se můžeš portnout. Oh, co to je, co to je? Nejde to? To fakt nejde? Ne, takže musím zabít, tady šuliny nějaký. Někoho tam zabij a z toho dostaneš... No. Ale potřebuješ 1000 kreditů. Čekaj, zabiju, to je pohoda. No jsem to fakt zvědavej. OK, takže teďko momentálně jsme tady už se dostali na normální zemi. Porty ty konečně našel ty kredity, nebo nahrabal tam. Moje se opravdu kývnout nedají, takže jsme to opravdu museli nějak udělat. No a teďko, další speciální věc, co tady je, taky virtual shop. A můžete si vlastně koupit vehikly. A my si koupíme speeder bike. Jdeš na to taky? Vehicles, speeder bike, OK. Bye.
Jenom si šišek, že ty peníze mu dáváš, ne? Kde to je? Já nevím. Jaha, já už to mám v ruce! A proč já ne? Proč? Jelikož já mám plný inventář, tak to nemám. To asi děláte ze mě srandu, ne? OK, takže máme konečně ten speeder. Dostali jsme to teda od Portio, musel si to, jakože givnout v uvozovkách, protože jelikož já jsem za to zaplatil, ale nedostal jsem to, tak se to prostě givnul. OK, speeder bike. You now own this vehicle, it's locked. This is not your vehicle. Aha, what the fuck? You now own this vehicle. Tak co to je, tyjo? No, nicméně, máme speedry. To je první vehicle, který máme. Ty kraso, to je, jak je to rychlý, ne? A co s tím? No prostě můžeš se takhle krásně dopravovat někam. Vem si to. Jenom si to vem, že tohoto si... Au. Počkej, to zkusím. Ne, nebudeš mi to ničit. Jo, aha. Ježiši, ne. Facehugger. Zajdu ho. Lo, my jsme ho zajeli. Já jsem z něho dostal to. Nějaký... Ty? Nohavice, ne, boty. What the fuck? To je hustý, kámo. Ale jenom si vem, že vezmeš si ten speeder, pojedeš na Tatooine, au, a na tom Tatooineu prostě můžeš jenom jet a můžeš nacházet nové věci. Hej, koukej tamhle nahoru. OK. Ukáž tam, vidíš ten portál? Vidím jenom tady ten, čekej, au, jo, tady. vidím, no, ukáž tam, no, koukám tam. No! Aha. No, nicméně, počkej, jak jsi vlastně dostal to vajíčko z toho zpátky? Klikneš na to pravým. Držíš shift a klikneš na to pravým. Jo, ty máš tady ten speedbike. Super. Veš? Oj, co chod. Je, ne! Počkej. What? Počkej, jakože shift a pravým, jo? Nebo jak? Co? Ty jsi mi to nějak zamkl? Tak jak se to dělá? Mě to říká, it's locked, this is not your vehicle. Já můžu, no, a já nevím proč. Počkej, drž pravý levý shift a klikni na to pravým. No a dej mi to. To bude snad moje. A teďko to moje. Nice, mám to. OK, takže jo, příště se teda vydáme asi evidentně znova na Tatooine a půjdeme to tam ještě víc prohledat, protože hodně věcí podle mě jsme tam ještě vynechali. Vím, že tam mají být nový i zvířata. Ještě ty jsme tam ještě ani nenašli. Takže jsem na to fakt hodně zvědavej. A jako do příště ještě vím, že tady si můžete koupit Virtual Shop, máte tady nějaký jakoby věci, které můžete mít na sobě za 850 a podobně. Nebo za 80 tisíc můžete mít Land Speeder. A to by mě fakt zajímalo, co to je. Počkej, jsem tady, já někoho ještě pozabiju. No. Že tady někdo je. Kámo, ale ty speedry to tady může mít jenom takhle prostě hozený. A prostě vždycky jenom vylezem a chcem někam jít, naskočíš na to a jedeš. No. To je prostě hustý, to už je nějaký úplný Star Wars, ty kráso, wow. To je mega, mně se to strašně líbí. A komu ne? No, třeba tobě. Mně se to líbí. Oh. Kde je můj speeder? Tady. Co zprovedl, prosím tě? Kam jedem? Počkej, kam jedem? No, já jedu prostě najít nějaký troopery, abych je mohl zabít. A proč troopery? No, prostě ještě nějaký kredity. Ty si parkuje na tom, ne? To si dělá srandu. OK, takže teďko jdeme si ještě koupit nějaký věci na sebe. Pojď vše, jdeme si koupit na sebe věci nějaký. No, já nemám moc prachů na sebe. Já mám docela, mám 1000 rovků, tak počkej. Jedi helmet, Jedi chest, legs a boots. Já si můžu koupit ten small mecha tank, tohle. Já si koupím tu chest na sebe. Bye, ano, prosím. Leave. A ou, oh, kolik to dává? Nevím podle mě kolik to dává, popravdě kolik to dává, ale... Vidíš to, co mám na sobě, pe? Vidím. Ah, ten nice, ty kráso. Takže můžeme mít potom úplně krásný šatník. Ne, nebudeš to dávat nikam. Ne! Porty! Dobrý, já to jenom zneškodňoval tady tu. Jo, jasně, čest. Jo, děkuju ti. No, nicméně, dneska už to teda ukončíme. Já doufám, že se vám video líbilo, konečně jsme se dostali na nějakou novou planetu, takže to jsem fakt strašně rád. A
Porty, tady si bude jezdit, ano, jo, díky. To jsou nějaký dveře. No, jsem vyhodil. Já mu musím utéct. No, nicméně to bude dneska všechno z tohohle videa, určitě se pojďte na Portyho kanál, že se videa a já se vás všimu dalšího dílu z Dreamcraftu. Čos! Čos!